Dobrý den, základní škola Nová Bystřice, co pro vás mohu udělat? Dobrý den, ředitelá Jihočeské mlékárny, mohla bych mluvit s panem Mihulou? Moment, prosím, hned vás přepojím. Prosím, Mihula. Dobrý den, ředitelá Jihočeské mlékárny, měl byste na mě chviličku čas? Za chvilku musím letět na hodinu, ale chvilku můžu. Dobře, tak já bych vám ráda představila naši společnost. Specializujeme se na výrobu mléčných produktů a rádi bychom s vámi navázali spolupráci formou distribuci naší mléčné rýže na vaší základní školu. Mohu se zeptat, co to je konkrétně za výrobek? Určitě jedná se o plnohodnotnou mléčnou svačinu, která je nízkotučná a vhodná pro děti díky svému obsahu bílkovin, vápníku a vitamínu B. Je to takový klasický vaničkový obal a jako bonus tam mají děti i lžičku, takže je to určeno k okamžité konzumaci. Aha, to zní zajímavé, ale já už musím teďkom, nemohli jste si mi ozvat později? Určitě se mohu ozvat později, ale raději by se s vámi sešla osobně. Mohli bychom si tedy domluvit termín schůzky? Dobře, já můžu vždy.